vítám u dalšího dílu Industrial Craftu, ale bohužel tady se mnou není Iceman, protože už musel jít a já jsem stejně tady u toho bych ho ani nepotřeboval, tohle je taková rychlovka. Jenom jak se kraftí Industrial Diamond, byť je mi nesmírně líto, že vlastně přijde o tu ukázku, jak vlastně se kraftí, tak doufám, že mu to zase tak vadit nebude, protože jeho kraftění nebaví. Takže vezmeme si nějaký coal dust a nějaký flint. Dáme flinty, potřebujeme jich přesně 8 a pak okolo toho dáme takhle coal dusty. Protože doufám, že mi nebudou stačit. Ne, doufám, já to tuším, protože to není možné, aby mi nikdy něco stačilo. Aha, tak akorát stack. Přesně stack coal dustu na to spotřebujete a 8 flintů dáte coal ball do kompresoru. To bude určitě těsně pomalu, ano, samozřejmě, a jak vidíte, kompresor pracuje. A flint uklidíme, a já ho uklízím špatně. Flint uklidíme. Tak, já bych se mohl dojíst. Že jsem nesmírně hladovej. A tohle mi asi tak akorát bude stačit, a navíc si doplním hápka. Tak. Jo. A sem ne. Sem, tak. Kolik už máme? Už máme jeden compressed coal ball. Takže já se podívám, jestli máme, a určitě briky nemáme. A moment, tady někde musí být, kam je sakra zašantročil? Tady někde musí být briky. Briky, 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 pojďte k tatínkovi. Buď to jsem slepej, nebo je fakt celý spotřeboval. Tady jsem to viděl. Kam je sakra dál? No co, až přijde, tak já ho přizabiju. To bohatě postačí. Ne, viděl jsem tady někde briky. Ne, to je dřevo. Ježišmarja, kam je hodil? No to je fuk, tak já se teda vyspím a vydám se rychle pro briky. Za tenhle ten fail se vážně omlouvám, když ten kompresor stejně bude dlouho pracovat. A briky bych mohl objevit někde cirka někde tamhle. A nebo přímo před barákem. A já teda nějaký vemu. Tak, 12 musí stačit. A nějak se opatrně přepravím nahoru. Jinak vzhledem k tomu, že mě i Icemana děsně tohleto baví. Prostě Industrial Craft, vím, že některý lidi řeknou, Industrial Craft, čemu to je? Jo, to je prostě nuda, tyhle ty mody, to mě nebaví. Já doufám, že vám se to líbí, protože mně se to líbí. Mně tak dochází, že možná nebudou stakovatelný ty compressed coal ball, nebo jak se to jmenuje, to je fuk. Tak se podíváme, ale jo, jsou stakovatelný, tak a vypečem si přesně 4 a vypečem si je rychle, já si myslím tohle, no fakt, že tady fakt nic nemá, on to fakt celý spotřeboval, no já ho jednou zavraždím. Nic, tohle se rychle vypeče, už máme 2, tady už se nám dělá poslední coal ball. Tak, a jestli já se dobře pamatuju, tak recept si doufejme ještě pamatuju. Dobrý, mám jich 8. Tady už se vypejká poslední. Tak, a vycraftíme si brick. Takto. Dáme doprostřed. Dáme jako okolo toho compressed coal ball. Ano. Dostaneme coal chunk. A máme achievement shiny, protože teďko, když ho vyextrahujem, jo, make a coal chunk to compress into a diamond, tak teďko ho hodíme do kompresoru a já doufám, že ho strhám, protože uděláme si industrial diamond. Je totiž strašně náročný, potřebujete stack uhlí, je, toho je. A za chvíli budeme mít náš první industrial diamond, myslím, že už se dělá jenom diamond, dřív se dělával industrial diamond. A je to, moment, je to tady! Máme diamant z industriálu! Jo, uložíme. Tak, doufám, že si to pamatujete. Prostě coal dust 8888888. Sem, to sem do prostředka sedaj ty. Sedá, ježiš, jak on byl ten recept. Sedá, no, vidíte, já jsem blbej. Tak jo, no. Jo, my už vím, pazourek. Takže prostě takhle a tady dáte pazourek, taky 8.
pak vy, si, tím si vykraftíte compressed, coal, jak se ta blbost jmenuje, coal ball. Vemete si buď to bricky, nebo obsidian, nebo ještě z něčeho se to dělávalo. Uděláte compressed, uděláte coal chunk a dáte ho do kompresoru a máte diamant! A já vím, že jsem to už někde sfailil, to bych nebyl já. Vidíte, naše zásoby rubru se nám značně zmenšujou. Vidíte se, měli jsme ho přesně tolik. A už máme tolik. Tady ta farma je snad jedna z nejvýnosnějších. No jo, zaslouží si to. Gratuluji, farmo. Tak. Já doufám, že se nebudete divit, proč tady teda není. Doufám, že to chápete. A jinak asi už já bych to jenom okecával. Takže doufám, že jako víte, jak se co dělá. A to by bylo asi pomalu všechno. Tady je připravená plocha pro tu farmu. Tady máme naše solární panely, které se nám rychle dobíjejí, všechny verboxy. Chystám se na MFE. A já bych asi skončil pohledem takhle třeba na tu farmu. My vidíte vzadu džungli, do které se nejspíš vypravíme. A já bych teda končil, takže doufám, že si video pochopili, když tak si ho přehrajte ještě jedno, jestli jste něco nechápali. Jinak takhle prostě se kraftí industriál diamant. A já nevím, možná to někoho za ten stack koulu stojí, mě asi jo, protože přece jenom toho koulu mám celkem nadbytek a doufám, že já teda doufám, že jste to užili a zatím čau.